těchto dnech prožívají Klatovy jeden z největších sportovních svátků. Probíhá zde mistrovství Evropy v basketbalu. Dnes je neděle 19. srpna a my se nacházíme v krásné klatovské radnici, kde před malou chvilkou proběhlo přijetí oficiálních činovníků mistrovství Evropy 20-letých dívek divize B. Klatovy byly poctěny tímto pořadatelstvím a zatím do této chvíle se zbavují všech povinností na jedničku. Máme za sebou 3 hrací dny. Naše reprezentace v prvním zápase hrála proti Belgii. Bylo to hodně vyrovnané, nakonec jsme zvítězili. Druhý zápas, čekali nás děvčata z Izraele. Rovněž to byl souboj, ale nakonec jsme vyhráli asi o 18 bodů a bylo to vynikající, ale pak přišel smolný okamžik ve druhé polovině zápasu, kde se jedna z nejlepších našich hráček, Kája Elhotová, zranila. Napřed to vypadalo celkem, že se z toho Kája dostane, dokonce jsme s ní dělali rozhovor. Po skončení zápasu Kája říkala, už je to dobrý, dokončila ten zápas, ovšem druhý den ráno koleno oteklo a Kája se musela nechat vyšetřit, kde, jak jsme i hovořili s doktorem reprezentace, tak řekl, že to zranění je natolik vážné, že nejenom, že nebude moct hrát ten včerejší zápas s Maďarskem, ale nebude hrát ani už zbytek utkání na mistrovství Evropy zde v Klatovech. Je to velká škoda pro samozřejmě reprezentaci, ale budeme věřit tomu, že ostatní hráčky Káju Elhotovou nahradí. My máme vlastně před sebou ještě celý týden krásného basketbalu a je to připravené tak, že to vygraduje v neděli posledním zápasem našich reprezentantek a myslím, že to je s Řeckem a v sobotu předtím s Německem, tak to je krásný vrchol. Tak začínáme vlastně ten poslední blok v pátek, kdy bude 24. od 6 hodin přímý přenos televizního utkání Česká republika Švýcarsko a pak vlastně máme ty dva největší soupeře na konci a končíme s Řeckem a věříme, že to dobře dopadne a po posledním zápase naše dívky postoupí do divize A. A na závěrečném ceremoniálu budeme moct našim dívkám předat jednu z medailí. Pro město to znamená mnoho návštěvníků a my bychom si velmi přáli, aby družstva zúčastněná, jejich doprovody a konec konců i sbor rozhodčích se vrátili do svých zemí a řekli, v Klatovech se nám líbilo, stojí to za to vidět, možná je to dobrý tip na dovolenou. Měl jsi možnost také už nějaké zápasy vidět, protože 3 hrací dny byly. Například naše reprezentantky už mají 3 zápasy odehrány. Viděl jsem zahajovací zápas našich děvčat a pak také ten smolný závěr včerejšího zápasu. Nicméně jeden bod v basketbalu skutečně neznamená nic, je to o velkém štěstí a tyto napínavé zápasy by měly být tou nejlepší pozvánkou na 5 následujících zápasů našich děvčat, kdy od úterý je uvidíme každý den na palubovce od 6 hodin a pokud na ty první přišlo několik set lidí, byl bych rád, kdyby ta návštěva se zopakovala a atmosféra byla skutečně vynikající. Z celého mistrovství Evropy připravujeme dokumentární film.